Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska zase návod na dekoraci. Tentokrát takováhle háčkovaná kytička. Je to s šestkou háčkem dělané. Samozřejmě, že by se dala udělat i kratší. Myslím si, že vypadá hodně pěkně. Tady máme ten střed s magickým kroužkem, jsem začínala, a potom máme sloupečky a mám to v takovéhle vlně s barevným přechodem a tady nakonec je ten poslední okvětní lístek, u mě ten šedivý, a jak jsem to vyrobila, jakou jsem použila vlnu a všechno další, na to se podíváme teď. Tak a já tady mám tuhle vlnu z Steadyho a já tady mám takovýhle zbytek a vzala jsem si trošku větší háček, než je předepsaný, a je to tedy vlna s barevným přechodem a tady je zrovna takováhle růžová a celá ta příze je obmotaná hubenějším černým vlákínkem a já se takhle položím do ruky a teď si tady vyrobím nejprve magický kroužek a pak začnu řetízkovými očky a já potřebuju 3 a tím jsem si udělala do výšky vlastně, nebo výšku sloupečku a teď přijdou ještě k tomu 2 řetízková očka a pak udělám sloupeček, tak a první oblouček je hotový a pak udělám ještě jeden sloupeček, 2 řetízková očka a ještě jeden sloupeček a tím mám hotový druhý oblouček. Tak přitáhnu si vlnu a 3. oblouček je sloupeček, 2 řetízková očka a sloupeček. Tak. A pak další sloupeček, z kterého si vytvoříme ten 4. oblouček. To je tedy sloupek, 2 řetízková očka a sloupek. A teď ještě ten poslední, 5. oblouček, a to je taky sloupeček, řetízkové očko a sloupeček. Tak, a teď tady mám tady těch obloučků a když to tady stáhnu, tak se to vlastně takhle stáhne a já to tady ještě spojím přetiskovým očkem. Ten poslední oblouček s tím prvním. Tak. A začnu 3 řetiskovými očky a pak udělám sloupek. První sloupek mám, druhý sloupek mám, 3. sloupek, 4. Tady to bude docela zaplněné. A ještě 5. sloupek. A to jsem udělala kolem těch 2 řetízkových oček z předešlé řádky. A tady vidíte, že se vytvořil takovýhle zaplněný oblouček. Teď budu zapichovat sem mezi ty 2 sloupečky. A tam udělám řetízkové očko a připevním tím tenhle oblouček. A tady mám tedy ten oblouček, který se takhle uzavřel. A teď řetízkové očko sem. Do toho druhého obloučku. A teď zase 3 do výšky řetízková očka a pak 5 sloupečků. 3, 4,
číslo 5. Tak. 2 a 5 lístky mám hotové. Tak. A teď půjdu sem. A 3 do výšky zase. A 5 sloupečků. 2, 3, 4 a 5. 5 sloupečků mám. A třetí okvětní lístek je hotový. A tady připevním třetiskovým očkem a zase 3 do výšky. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sloupečků. Tak, tenhle okvětní lístek je taky hotový. A teď se tady mění i trošku ta barva, je to takové šedivé. 3 dotisková očka do výšky a 1, 2, 3, 4, 5 a tohle poslední mám taky hotové a jenom to tady ještě připevním. Tak a tady to můžu i zakrátit. Tak. Tady to můžu vytáhnout. A tady to můžu vytáhnout. A jak vidíte, 5 okvětních lístků. A ty jsem udělala kolem těchto malých obloučků. A je to opravdu hodně jednoduché a samozřejmě se to dá udělat buď ještě s víc okvětními lístky, nebo s méně. Já tady ještě zauslíkuju ten začátek a konec. Tohle začáteční, začátek a konec. A to může vlastně fungovat i jako, že si to někam můžu pověsit, docela hodně praktické. A takhle tady vypadá naše hotová kytička. Já doufám, že se vám tenhle návod líbil. Budu se těšit na vaše komentáře i za palec nahoru a taky na příště.